symbol, číslo. Já jim číslo nevím. Když není, tak je tam i na tom narození vlády, nebo něco takového. No. To je jedno. Takže dobré odpoledne, milé dámy, vážení panové, na dnešní odpoledne jsme si připravili přednášku pana doktora Vavričuka, který je pracovníkem Geofyzikálního ústavu Akademie věd České republiky a bude hovořit na téma, zdali expandují nebo neexpandují galaxie. Já sám se musím přiznat, že mám asi 10 matematických důkazů, že galaxie expandují, tak jsem zvědav, do jaké míry tvé důkazy budou jako se překrývat s mými. Navíc tady náš předseda Vladimír taky došel, nebo přišel, nebo seznámil se s kosmologií tak, že si myslel, že se galaxie rozpínají, zatímco standardní kosmologický model tvrdí, že se nerozpínají. Tak se necháme překvapit a máš slovo. Dobře, děkuju. Takže tématem mé přednášky je vztah galaxií a expandujícího vesmíru. A všeobecná představa je, že vesmír expanduje, že ano, v současnosti. A pokud tedy expanduje, znamená to, že expandují tedy i galaxie, nebo neexpandují? A co vlastně všechno v tom vesmíru expanduje? My víme, že vesmír není tvořen izolovanými hvězdami, ale galaxiemi s miliardami hvězd. A kromě hvězd galaxie obsahují prach a plyn. A samozřejmě pozorujeme galaxie různých velikostí, různého stáří, různého typu, spirální, neregulární, eliptické, čočkovité. A galaxie vznikají, nějak se vyvíjejí a pravděpodobně i zanikají. A jedním ze základních úkolů astronomie, astrofyziky je pochopit vývoj a dynamiku galaxií. No a já se tady budu zabývat jedním z těch hlavních parametrů galaxií, a to je jejich velikost v závislosti na čase. Taková velmi známá populární představa o tom, jak se galaxie chovají v závislosti na čase, je prezentována v této učebnici. Je to učebnice Gravitace autorů Charlesa Misnera, Kipa Thorna a Johna Wheelera. Jenom poznámku, Kip Thorne obdržel před několika lety Nobelovu cenu za gravitační vlny, za výzkum gravitačních vln. A John Wheeler, to je takový nestor fyziky, pracoval s Nielsem Bohrem, byl účastníkem projektu Manhattan, kde se vyvíjela vodíková bomba. A jeho žákem je slavný fyzik a nositel Nobelovy ceny Richard Feynman. No a tito slovutní pánové tedy tvrdí v učebnici Gravitace, že galaxie neexpandují. Matematické odvození tohoto tvrzení tam v té učebnici není, odvolávají se na článek těchto autorů, Nordlingera a Petrosiana. Ale snaží se ukázat, ilustrovat ten proces, proč neexpandují, na takovém jednoduchém příkladu, kdy připodobňují vesmír k balónu, na kterém jsou připevněny mince. A jak ten balón nafukujeme, vesmír expanduje, tak ty mince se vzdalují, tady galaxie se nám jakoby vzdalují, ale jejich velikost zůstává. To je taková jako ilustrace, jak si máme představit, jak fungují procesy teda v tom vesmíru. A říkají konkrétně, že třeba metrová tyč neexpanduje. Co tedy expanduje a co nikoliv? Takže metrová tyč neexpanduje, atomy neexpandují, říkají. Neexpanduje ani planetární soustava, neexpandují galaxie. A teprve, co expanduje, nebo může být ovlivněno expanzí vesmíru, jsou až takové objekty na úrovni zhluků galaxií. Když zahřeju tyč metrovou, tak expanduje. No, samozřejmě, tady mluvíme o v závislosti na expanzi vesmíru. Takže určitě na metrová tyč nezávisí na expanzi vesmíru.
Dobře, takže ovšem matematické, jak jsem řekl, rozdělení tady není, tak podívejme se na ten problém fyzikálně a co tedy obnáší. Tak vezmeme nám nejbližší galaxii, naší galaxii Mléčnou dráhu a zde je takové schémátko. Vidíme, že galaxie se skládá z jádra, pak je tady disk, ve kterém jsou hvězdy, které obíhají tedy kolem toho centra galaxie a pak tu máme ještě galaktické halo. Té galaxii předpokládáme, že hlavními silami, které působí na ty hvězdy, je gravitace a odstředivá síla. A že gravitace a odstředivá síla jsou v rovnováze, a tudíž ty orbity, ty dráhy oběžné, jsou stacionární. Na základě toho vlastně můžeme napsat takovýto jednoduchý vztah, kdy gravitační síla a ta odstředivá síla se rovnají a tento zákon by měl popisovat pohyb těch hvězd v galaxii. Ovšem, pokud se podíváme trošičku blíže na tento vztah, tak se dostaneme i hned do velkých problémů, ale skutečně elementární problémů. Problém je v tom, že pokud tomu tak je, tak ta rychlost hvězd, které obíhají okolo centra galaxie, musí mít přesnou velikost. Kdyby byla příliš malá, tak ta hvězda nám spadne do centra galaxie, a když by bude příliš velká, tak nám unikne a ulétne z galaxie do mezigalaktického prostoru. Takže musí mít jasně definovanou velikost. A na základě tohoto vztahu my můžeme tu velikost spočíst v její rychlosti. Takže ta rychlost musí záviset nepřímo úměrně na odmocnění se vzdálenosti té hvězdy od centra galaxie. Tuto závislost vystihuje tady ta čárkovaná čára. No, to znamená, rychlost nám se vzdálenosti ubývá. Ovšem, Věra Rubinová v roce 1970 a potom mnoho dalších astronomů potvrdili, že hvězdy neobíhají s touto oběžnou rychlostí, ale s jinou rychlostí a že my to říkáme potom rotační křivka, že ta oběžná rychlost v závislosti na vzdálenosti vypadá takto, že v podstatě od jisté vzdálenosti je prostě rovná. To je samozřejmě velké překvapení, a my astronomové se musí teda s tímhletím rozporem nějak vyrovnat. Tak co s tím? Tak laika hned napadne, jsou dvě základní možnosti, které nás i hned napadnou. Například, že tedy pokud ty rychlosti mají být takhle vysoké, tak ta gravitace té naší galaxie nebo i ostatní galaxie musí být větší. To znamená, ta hmota těch galaxií musí být větší. Pokud teda by hmota galaxií měla být větší, tak od toho tu máme právě to galaktické halo. To znamená, že to galaktické halo obsahuje hmotu natolik velikou, že tedy neumožní těm hvězdám, aby odlétly do toho mezigalaktického prostoru. Ovšem, hmotnost toho hala by musela být obrovská. Ona musela být 5x až 10x větší, než je hmota toho samotného disku a toho jádra. Jo. To je jeden problém. Druhý problém je, že my tam to galaktické halo nevidíme. My tam žádnou hmotu nevidíme. A ona by se musela nějak projevovat. A ona se neprojevuje. Takže to je taková zvláštní hmota, nehmota. Jo, takže astronomé přišli s tím řešením, že teda je toto ta takzvaná nebaryonická hmota, že to teda nová substance, která neinteraguje se zářením, proto ji nevidíme. Že? Tak to je jedna možnost, jak se vyrovnat s tímhletím velmi vošklivým problémem, že elementární prostě rozporem hned na začátku, že nerozumíme té dynamice těch hvězd a těch galaxií. A druhá možnost je tedy, nás taky i hned napadne, dobře, tak v tom případě tenhle vzorec je špatně a ta gravitace ve skutečnosti tak rychle neubývá a je větší, ve větších vzdálenostech je větší, než předpovídá Newtonova gravitace a tím pádem opět nám ta gravitace ty hvězdy podrží, aby neunikly do toho mezigalaktického prostoru.
No, ten první výklad s tou temnou hmotou, to je takový většinový, tenhle ten druhý výklad, že změníme Newtonův zákon, je menšinový. Nicméně z vnějšího pohledu, když se na to podíváme, tak mně připadá, že oba ty pohledy, oba ty návrhy jsou poněkud naivní a dětinské a že abychom hned kvůli téhleté křivce měnili a tomuhle rozporu měnili fyziku, jak teda fyzikální zákony, nebo tam zaváděli nějakou novou fyzikální substanci, že tedy mi to přijde, že to, není že to je neadekvátní. Řekl bych, já se přikláním k třetí možnosti a to, a ta si myslím, že je nejjednodušší, nejpřirozenější a taková nejpochopitelnější, no prostě, že té dynamice galaxií nerozumíme. Že tam prostě je něco, co zatím nechápeme, něco jsme přehlédli, je tam v těch našich úvahách nějaká základní chyba. To je teda můj názor. Ovšem, když jsem... Můžu jenom říct, když obíhá kolem Země například, ano, a získá potřebnou rychlost kosmická sonda a není tam odpor vzduchu, je to mimo teda atmosféru, tak tam nepůsobí gravitační síla a odstředivá síla, působí jenom gravitační síla. Dobře, tohle nechme potom na tu diskuzi. Na ty kosmický sondy. To je otázka, jak volíme systém souřadnic, ano, a podle toho máme, uvažujeme, že tam máme tu odstředivou sílu nebo ne. Ale to je jenom na ty sondy. Dobře, tak ovšem, když já jsem mluvil o tomhletom standardním Keplerově zákoně, tak vlastně tam jsou dvě základní zjednodušení, aby jsme si uvědomili. Použili jsme Newtonovu gravitaci. Víme, že ovšem máme Einsteinovu obecnou teorii relativity, která by měla popisovat gravitaci podstatně přesněji a lépe. Takže to je jedna věc, že, které jsme se dopustili jsme se takového zjednodušení. A druhé zjednodušení, že jsme vlastně neuvažovali ten vliv, co se děje vně té galaxie. My jsme neuvažovali nějakou interakci té galaxie s tím vnějším prostorem, případně teda s tím expandujícím vesmírem. Takže tohle, abychom napravili, tak musíme přejít opravdu k řešení pomocí obecné relativity. A Einstein vlastně koncepčně tu gravitaci úplně mění, předpokládá, že vlastně gravitační pole nám způsobuje deformaci času a prostoru, mluví se o časoprostoru. A proto to tím, že vlastně my popisujeme ten prostor, že se nám deformuje tou gravitací, tak u základní veličinou je tam metrický tenzor právě toho prostoru, časoprostoru, proto je to tenzor, který je, vidíme, že je to tenzor 4x4, kde jednou z těch komponent je čas a pak jsou tam tři komponenty, což jsou prostorové. Ano. No a takže my musíme použít tu obecnou relativitu a zjišťovat, jak se nám tedy ten prostor a čas deformují. A v obecné relativitě my máme dvě základní nejjednodušší řešení, které známe. A to je řešení Friedmanovo pro expandující homogenní vesmír. A pak máme řešení Schwarzschildovo, což je řešení pro lokální gravitační pole generované hmotným bodem nebo hmotným tělesem. Vidíme u toho Friedmanova řešení, že opravdu se jedná o expandující vesmír, nebo že ta metrika je expandující, protože tady u těch komponent prostorových, u těch souřadnic prostorových máme A, což je expanzní funkce. Ano? Takže u třech souřadnic tady máme expanzní funkci. U času ovšem nemáme, takže čas nám běží pořád stejně. Ten se nedeformuje a nijak se nemění v závislosti na vývoji vesmíru. A u té Schwarzschildově metriky vidíme, že se nám mění i časová funkce, že čas tedy běží různě v závislosti na vzdálenosti toho tělesa od toho hmotného centra, od toho hmotného bodu. A mění se nám tedy jak čas, tak se nám tady mění i prostor té radiální souřadnice. Ano? Takže se nám tady mění.
Tudíž vlastně my bychom potřebovali, pro nás je základní to řešení to Schwarzschildovo, vlastně to je nám nejbližší. To nám popisuje gravitační pole generované nějakým hmotným bodem, může to být i černá díra, nebo nějaká masivní hvězda, nebo to může být třeba centrum té galaxie. Ovšem Schwarzschildovo řešení je zjednodušené v tom, že Schwarzschild uvažoval čistě to hmotné těleso v prázdném prostoru. Takže on tam odhlednul od toho vesmíru a od těch ostatních galaxií. Prostě ty vliv tam není. Takže my potřebujeme nějakým způsobem zkombinovat tyhle ty dvě metriky a potřebujeme zasadit tuhle tu Schwarzschildovu metriku nějak do té metriky, která popisuje nám celý ten vesmír, ten expandující. No a to není vůbec jako triviální problém, protože Einsteinovy rovnice jsou nelineární, takže to působí komplikace. Tím se zabývalo mnoho fyziků, Peebles, Dick, konec konců Einstein se Straussem v 35. roce napsali práci, kde se snaží nějakým způsobem zkombinovat tyhle ty dvě metriky. A McVitie a další. No a dnes se přijímá řešení, které je právě bylo navrženo těmi autory, o kterých jsem tady mluvil, na kterých se i ty Mitzner a ty ostatní pánové té učebnice odvolávají, Nordlinger a Petrosian, kdy oni zkombinovali ty dvě metriky za určitého zjednodušení, a to takového, že to gravitační pole generované tím tělesem, považovali, že je slabé vzhledem tomu gravitačnímu poli celého vesmíru. Takže to je jenom jakási porucha toho celkového pole, které nám generuje celý vesmír a všechny galaxie, které v tom vesmíru máme. V podstatě matematicky bychom řekli, že tu úlohu linearizovali, protože tím, že je to malá porucha, to lokální pole, tak vidíme, že tady nám vlastně vystupuje nějaký parametr alfa, který je mnohem menší než jedna. A ten právě, vidíme, závisí na gravitační konstantě, na hmotnosti toho tělesa, které nám vytváří tu gravitaci, toho lokálního gravitačního systému. Je tady vzdálenost potom od toho tělesa a je tady rychlost světla. A mluvíme o slabém gravitačním poli. No a že nám opravdu, že tahle metrika je kombinací, vidíme v tom, že u těch prostorových souřadnic tady máme tu expanzní funkci, takže opravdu ta metrika nám expanduje a současně si zachovává ty vlastnosti toho Schwarzschildova řešení. Že? Tady jsem řekl, že tady máme jakousi deformaci u té časové souřadnice i u té radiální souřadnice. Ano? A to je ono, to je tady právě tady ta deformace, to máme toto alfa, ta je slabá prostě oproti tomuto. Takže tímhle způsobem zvolili tu metriku, ta se dosadí do Einsteinových rovnic, jmenovitě do rovnice geodetiky a spočtou se nové rovnice pohybu tělesa v takovémto lokálním gravitačním poli. Říkáme jim modifikované nebo vylepšené Newtonovy rovnice a vypadají takto. Je to vcelku elementární úloha, není na tom nic zásadního. Jak jsem říkal, ty rovnice odvozovali i další autoři jinými způsoby, ale nakonec se ukazuje, že ten jejich způsob pomocí té rovnice geodetiky je takový nejpřímočařejší. No a zjistili, že R se dvěma tečkami znamená zrychlení a že zrychlení toho tělesa, které bude v tom našem gravitačním poli, tak bude se skládat z gravitačního zrychlení, potom z odstředivého zrychlení. To je to standardní, co prostě víme, to je v tom Keplerově zákoně. Řekli jsme, že pokud budou tyhle ty dvě síly v rovnováze, pak teda tady bychom měli nulu a budou se rovnat. Že? A tady vidíme, že tady je opačné znamínko, protože gravitace jde do středu, naopak odstředivá síla jde od středu. No ale pak je tady ještě další člen, ten červený, a to je právě způsobený to expanzí vesmíru. To znamená, tady opravdu vidíme, že tohle řešení skutečně bere v úvahu i ten vnější svět a bere v úvahu, že teda ten vesmír nám expanduje. A je to dáno tím, že tady máme to A je ta expanzní funkce, škálovací faktor, je tady druhá derivace, vidíme teda, že závisí na rychlosti expanze.
Ovšem, takže tam mám tenhle ten aditivní člen. Ovšem, on ten je zanedbatelný. Protože expanze vesmíru je tak malá, že prostě je o mnoho, mnoho řádů menší než síly, které máme v normálních lokálních systémech. Ovšem, všimněte si, že tady nemáme jenom tenhle ten člen A se dvěma tečkami lomeno A, což je teda čistě ten normovaný škálovací faktor, ale máme tady ještě R, což je ta vzdálenost toho tělesa od toho centra gravitace. Tudíž se zvětšující se vzdáleností nám ten člen roste a je samozřejmé tím pádem, že bude jistá vzdálenost, kdy nakonec tenhle ten člen začne hrát nějakou roli a může i převládat oproti těmhletěm členům. No a to je právě ta úloha, kterou udělali právě tyto pánové, Nordlinger a Petrosian, a zjistili, když se dosadí takové standardní hodnoty, parametry kosmologické do této rovnice, že vlastně ta vzdálenost, aby tenhle člen měl vůbec nějaký vliv na ten náš lokální gravitační systém, tak ta vzdálenost musí mít to měřítko těch vzdáleností, těch zhluků galaxií. To musí být obrovská. Pro vzdálenosti galaxie a nižší je tenhle ten člen zanedbatelný. Takže my můžeme říct, ano, to je skvělé, máme tady opravdu, teďka přesně, jsme spočetli, odvodili výsledek na základě Einsteinovy rovnice, vzali jsme v úvahu teda ten vnější vesmír a dostali jsme teda správnou, vylepšenou rovnici. A můžeme si říct, že jsme teda za vodu, můžeme být spokojeni. Bohužel není to tak, musím vás zklamat, vlastně nic se nevyřešilo. Proč? No, protože ty problémy nám tam zůstávají. Jestliže ten člen je zanedbatelný na úrovni galaxií, no tak potom ten náš Keplerův zákon musí opravdu takhle přesně platit. Jsme se vrátili zpět, že? Vrátili se zpátky na začátek k tomu té Newtonově gravitaci a tenhle ten vzorček teda musí platit. Pokud teda tenhle vzorček platí, tak máme tady ten rozpor mezi těmi rovnými křivkami, po který pozorujeme, a mezi tou predikovanou, která by měla prostě klesat. A máme tady, se nám vrací ten problém, teda jak to vyřešit. Dobře, buď tam dáme to galaktické halo, budeme tam mít hmotu, nehmotu, nějakou obrovskou hmotu, 10x větší než hmota galaxie, přitom ji nevidíme, a nebo změníme ten zákon, změníme Newtonovu gravitaci, pak změníme Einsteinovy rovnice. Že? Takže jsme úplně jako ve velkých problémech, když tak řeknu. Takže to je přesně ono. My bychom tedy museli tady uvažovat teda to. A to je většinový názor dnešní komunity astronomický, kosmologický, že tedy tam je ta nějaká hmota, kterou nevidíme, která má jinou charakter, prostě je to nová substance a je to, ta hmota je značná. Jo. No, ale jsou tady ještě další problémy, prosím vás. Jo. To není jediný problém, který máme s galaxiemi a s dynamikou galaxií. Další problém je, že my nerozumíme morfologii spirálních galaxií. Všimněme si, když jsem říkal, že ty hvězdy musí obíhat okolo toho centra té galaxie, oni musí mít nějakou rychlost, která je určena těma rotačníma křivkama. Řekl jsem, že od jisté vzdálenosti ta oběžná rychlost je pořád stejná pro všechny hvězdy. Takže takhle si můžeme uspořádat hvězdy do linie a oni budou mít tu rotační křivku, tu oběžnou rychlost podle té rotační křivky. To znamená, že tady blízko toho centra bude ta rychlost narůstat, ale pak v jisté vzdálenosti potom bude pořád stejná ta oběžná rychlost. A teďka počítejme, jak se takový systém bude vyvíjet. No a bude se vyvíjet takhle. Ta linie rovná se nám velmi rychle zdeformuje, no protože tady ta rychlost je, říkáme, oběžná rychlost je stejná, ale ne úhlová rychlost. Znamená, s touhletou oběžnou rychlostí tady ta hvězda, když má oběhnout celou tu galaxii, takže musí vlastně proběhnout mnohem delší dráhu, než ty hvězdy, které jsou blízko. Že? Takže ona se bude zpožďovat. Že by musela mít mnohonásobně větší rychlost, aby se nespožďovala. Takže nám se ta,
ta linie začne takhle, vidíme, zdeformovat a po nějakém čase teda ještě více a více. Tady vidíme, že nastane nějaký morfologie, že jo, která by nám trošku připomínala ty spirály. Ovšem to velmi rychle zmizí, to je přechodový jev. A vlastně skutečně stabilní jev je to, že se nám takhle zamotají ty křivky. Vidíme, že ty body, které tady byly v jedné linii, jsou tady úplně náhodně rozhozený a že vlastně ve skutečnosti my nemůžeme žádné spirály pozorovat. Tomu se říká takzvaný winding, v angličtině winding problém. Já bych to nazval natáčení spirál. Tak to je taková hádanka, mysterium, co s tím. A pokud nerozumíme ani tomuhle, tak čemu potom na těch galaxiích, týdenovce galaxií rozumíme, že jo? Takže přišli ovšem dva pánové, a už je to docela dlouho, nějakých 50 let, Lin a Shu s nápadem, takovým docela zajímavým by se řeklo, že ty spirály, které vidíme, a i hned na to evokuje, že ty spirály jsou prostě objekty, které se synchronně jako celek pohybují. Že? Že ty hvězdy jsou tam synchronně, se pohybují v té spirále. Tak oni řekli, ne, to právě tak není. Ty hvězdy vůbec, vlastně jako by ta spirála je sice v tomhle okamžiku tvořena nějakými hvězdami, ale ty hvězdy mají úplně jiný dráhy. A oni prostě z té spirály přejdou zase do jiné spirály. Jo. Je to vlastně náhoda, že když ta hvězda putuje tím prostorem okolo toho centra, takže najednou v nějaké chvíli se tam ty hvězdy zhluknou a pak zase projde do nějaké místa, kde nejsou žádný, kde ta hustota těch hvězd bude malá a tak dále. Samozřejmě to... Proč ne? Ovšem, že se nám bude zhlukovat tak, že vytvoří celou takovouhle synchronně, potom takovouhle jakoby velikou strukturu. Kdyby to bylo náhodný, to se nám samozřejmě chápeme, že když nám náhodně hvězdy obíhají kolem nějakého centra, takže v nějaké chvíli může být v jistém bodě v nějakém čase větší hustota, nějaká menší, ale to by bylo vlastně náhodný, to by bylo gaussovské rozdělení. Ale že nám udělá takovouhle morfologii zvláštní a všechny galaxie, že byly takovouhle, tak to je trošku nepravděpodobný. No nicméně, mluví o nějakých stacionárních vlnách, že? Mluví se, že to jsou hustotní vlny. A v těch prací je celá řada. Od téhle teorii samozřejmě se snažili autoři i modelovat matematicky, jestli je to možné nebo ne. Výsledky jsou poměrně nejasné. Jsou nepřesvědčivé. Není jasné, jestli opravdu takovéhle řešení by bylo, jestli je reálné. A já vám ukážu takovouhle jednoduchou simulaci, to ovšem není simulace těch výpočtů, to je jenom, skutečně jenom, abyste viděli, jak to funguje. Vlastně vidíte, že ty hvězdy, oni se takhle jdou, mají svý dráhy, ale v jisté chvíli prostě jakoby tady jich je víc, ale to neznamená, že ty hvězdy se pohybují tady všechny, že prostě oni mají úplně jiný dráhy, ano. No takže tahle teorie teda není příliš přesvědčivá a máme tím pádem docela o tom pochyby, jestli je to pořádku, jestli tomu teda rozumíme. No a pak je tady ještě třetí věc a to je velké překvapení a řekl bych, že to je zlatý hřeb tohle večera, prosím vás. V nedávné době se ukázalo, že galaxie expandují. A to poměrně přesvědčivě. A ukázalo se to tihleto pánové na studiu velkého množství, to jsou desítky tisíc galaxií, a tady vidíme zprůměrované hodnoty, kde se měřily efektivní nějaké poloměry galaxií v závislosti na rudém posuvu. Souřadice X je rudý posuv. A tady máme efektivní poloměr galaxií. Používali různé typy galaxií, takže ty jsou potom odlišené tady barvami. Tady zase nějaké jiné galaxie. No a ukázalo se, že velikost galaxií
velmi rychle narůstá a dokonce, že narůstá úplně stejně, jako nám expanduje vesmír. No to je skutečně jako, to je přímý úder na solar všem kosmologům a relativistům. Protože tohle vysvětlit je v podstatě, jak si v rámci té teorie, kterou máme, nemožné. Takže v čem je chyba? Objevily se přece jenom nápady, jak toto vyřešit, kdy ti astronomové mají v hlavě ten obrázek toho balónu s těmi mincemi a jak ty mince prostě zůstávají pořád stejné, jak se toho nechtějí prostě vzdát, zarputile na tom trvali, že prostě ty galaxie se nemohou přece expandovat, tak přišli s nápadem, že oni vlastně neexpandují díky tomu vesmíru, že expanduje vesmír, ale že ty galaxie v průběhu vývoje vesmíru na sebe naráží, spojují se, zrukují, vlastně fúzují, že jsou tam fúze, rozlišují velké fúze, malé fúze. Velké fúze to je, když se galaxie, které mají sfúzují, které mají přibližně stejnou velikost, malé fúze, pokud jedna z těch galaxií je podstatně menší. A hned do toho zamotají i že velmi důležitou roli v tom má to galaktické halo složené z té temné nebaryonické hmoty. A že fúze existují, to víme, to opravdu tady je doloženo na těchto obrázcích, tak vidíme krásně, jak nám dvě galaxie se mohou srazit. A nakonec si víme, že Andromeda s naší galaxií se v budoucnosti má srazit. Že? Takže ty procesy takhle opravdu existují. No, ale je ta úvaha je chabá hned na první pohled, že jo? Takže když se udělá trošičku, jenom lehce se zabrousí do statistiky, jak častý jsou tyhle ty srážky, tak se zjistí, že nám nemůže, ty srážky nám nemohou vysvětlit tenhle rychlý nárůst velikosti těch galaxií s časem, že jo? Není to jenom otázka té četnosti srážek, ale i hned nás taky napadne. Dobře, takže se nám tady vidíme, že se nám fúzují dvě spirální galaxie. No tak pokud se nám srazí dvě spirální galaxie, každá se rotuje nějak jinak, no tak to nám rozbije tu morfologii a spirální galaxie zanikne. Už to nebude spirální, bude to nějaká eliptická galaxie, bude to nějaký myšmaš. Jo? Bude to třeba něco takovýhleho, jo? A nebude to spirální galaxie. Takže my jsme teďka v současné době nemohli pozorovat spirální galaxie, jak by tam vznikly. Že? Když všechno je to prostě takhle hierarchicky, se neustále fúzuje. To nedává smysl. No a třetí teda opravdu, to byl jasný teda direkt na KO v terminologii boxerský. Ukázalo se totiž, že když se měřili hmoty těch galaxií v závislosti na druhém posilu, tak se cítilo, že ty se nemění. Hmoty galaxií se nemění v podstatě. No tak jestli mají fúzovat galaxie a zvětšovat tak svoji velikost a přitom jejich hmota zůstává stejná, no tak to je prostě nonsens. Tím jsme tu vyřešili, že to je prostě nesmysl. No tak v tom případě čemu v těch dynamice galaxií vlastně teda rozumíme? Jo, tak nerozumíme. Máme základní problémy, že? My nerozumíme těm rotačním křivkám. My nevíme tedy, jestli ta nebaryonická temná hmota nebo není. Nerozumíme spirálám, jak to, že máme v galaxiích spirály. A už vůbec teda nám stojí rozum stát, jak to, že nám galaxie expandují. No, ještě není konec přednášky, tak doufejme v lepší konce. Takže ty problémy tady jsou, když přijmeme tu představu té temné hmoty, pak vlastně té hmoty by v tom vesmíru muselo být strašně moc, takže my máme tím pádem nejistotu v hustotě toho vesmíru, že jo? Pokud tam je, jestli tam je nebo není, anebo jestli teda budeme modifikovat ten gravitační zákon, tím i odhodíme celou obecnou relativitu,
No, je to velmi těžká situace. No, ale jak jsem říkal na začátku, já vidím to třetí řešení, nejpřirozenější. No, prostě my tomu nerozumíme. Prostě tam je něco, tam jsou nějaké vady a je potřeba všechno udělat mnohem pečlivěji a jít až k těm počátkům a najít ten problém, který tam pravděpodobně je. Prostě v našich úvahách je nějaký problém. A na začátku tohoto roku já jsem tady měl přednášku o temné energii, kde jsem jasně se vyslovil k tomu, že nevěřím, že jsou ty rovnice správné. Základní kosmologické rovnice nejsou správné. Mluvím o té Friedmanově rovnici a ta vychází z té Friedmanovy metriky, kterou se tady ukazoval. A říkal jsem, že prostě ta metrika je špatně. A ukážu v čem. Tohle to je právě ta metrika, kterou se tady ukazoval. Která by měla popisovat ten expandující vesmír. Ano, tady máme tu expanzní funkci, která je u těch prostorových souřadnic. A říkal jsem, že ovšem čas se nám tady nemění. A na té přednášce na začátku roku jsem zdůvodňoval, že ta expanzní funkce by měla být i tady u tohletoho členu. Že když mluvíme o deformaci prostoročasu, tak je zcela nelogický, aby se nám expandoval a deformoval prostor a nemělo to žádný vliv na deformaci času. To prostě nedává smysl a i ostatní řešení obecné relativitě mají, že tyhle ty dva efekty jsou nějakým způsobem svázány. A tady to je výjimutý. Samozřejmě Friedman, když přišel s touhletou metrikou, to bylo v roce 1922, tak jeho cíl byl vlastně ukázat, že obecná relativita dává nějaká řešení jiná než je statický vesmír. Protože do té doby si představovali astronomové, že máme statický vesmír. Takže on ukázal, že obecná relativita má možnost popisovat i něco obecnějšího, to expandujícího vesmíru. Ale v té chvíli ho ještě nezajímaly opravdu přesně ty relace a nezajímalo, jestli bude nám se deformovat i čas nebo ne. No, ale to my jsme o tom přejali a celá moderní kosmologie je založena na téhleté metrice. Pokud ovšem tam přidáme ten člen, tak jednak bude mnohem logičtější už z téhle obecné úvahy. Ale dokonce je nezbytný, abychom my vůbec vysvětlili základní pozorování ve vesmíru, a to je rudý posuv. Rudý posuv, a ještě o tom budu mluvit, rudý posuv je způsoben tímhletím členem. Ten rudý posuv je efekt změny času, že se nám mění čas. Že rudý posuv je, definujeme jako frekvenci fotonu a ta frekvence fotonu se namění. Frekvence je časová veličina. To nemá nic společného s prostorem a s expanzí vesmíru. Takže pokud tam vložíme tuhletu hodnotu, tu expanzní funkci sem, tak samozřejmě se nám změní ty rovnice. A změní se velmi významně například ta základní kosmologická rovnice, což je rovnice pro Hubbleův parametr, ten nám popisuje vývoj expanze s časem, tak bude vypadat jinak. Tohle je ta standardní rovnice, kde máme dva parametry. Omega M to je převážně parametr popisující temnou hmotu, tu nebaryonickou. A omega lambda je temná energie. Zase nová nějaká substance. Pokud použijeme tu konformní metriku, tu opravenou, tak máme sice opět dva členy. Omega M tady ale už je normální standardní hmota, tam už nepotřebujeme žádnou temnou hmotu. A omega K, tady máme omega lambda, tady máme omega K, to je člen, který souvisí s křivostí vesmíru a křivost vesmíru je v podstatě velmi malá, takže tenhle ten člen je v podstatě nulový. Takže tady máme rovnici, která vypadá velmi podobně. Máme tady ovšem jinou závislost, vidíte, na škálovacím faktoru. Ale tady nemáme žádné volné parametry, žádné nové substance. A můžeme se ptát, jestli tahle ta rovnice teda popisuje ten vesmír lépe nebo ne, než tady ta standardní rovnice, která se dnes používá na absolutní většině. No a na to, aby jsme verifikovali ten kosmologický model, tak se ukázalo, že jsou výborné
supernovy. Vlastně měření svítivosti supernov. Před 20 lety s tím přišel Adam Riess, Saul Perlmutter, a ukázalo se, že protože supernovy, jistý typ supernov, to je supernovy typu 1a, my můžeme považovat za takzvané standardní svíčky v tom vesmíru a na základě svítivosti těch supernov v závislosti na rudém posuvu, my můžeme verifikovat, jestli ten náš kosmologický model je správně nebo ne. No a tady je teda ta verifikace toho standardního modelu. Ve skutečnosti ten standardní model vypadal před tou érou supernov takto. Byla to ta černá čára, kde se neuvažovala temná energie. A na základě toho, že ten Adam Riess a Perlmutter a kolegové, že to byly celý týmy, zjistili, že ty supernovy se chovají jinak a že by teda měla ta křivka to ubývání vypadat takto. Tohle je rudý posuv. Takže z rudým posuvem by měla ubývat takto. Nesmí vás se nechat smást, že to vlastně narůstá. Narůstá to kvůli tomu, že tady ta škála je ve světelných velikostech a čím je větší světelná velikost, tak v skutečnosti je menší svítivost. No. Takže ubývá, vlastně, o tom se říká, že ubývá rychleji, takže vlastně ubývalo rychleji než ten standardní model. Vložila se tam teda ta temná energie a vidíme, že jsme dostali slušný fit a že teda už na to vystihuje, že jo, ten model nám vystihuje ta pozorování. Ovšem, máme tady teda takzvaně novou fyziku, máme tam jak temnou energii, tak máme tam tu temnou hmotu. Tady to je ten opravený model, ta červená je nyní, prosím vás, tahle rovnice, to znamená, tady nejsou žádný volný parametry, akorát jsme ji prostě spočítali znova, máme trošku jiný tvar. A vidíme, že se obejdeme bez temné energie a že nám tedy vysvětluje a fituje, shoduje se s pozorováními. Takže to je jedna, a máme standardní fyziku, takže to je jeden jasný takový indikátor, že opravdu tam ta chyba v těch Friedmanových rovnicích je. No a sumarizoval jsem to na té své minulé přednášce v tom smyslu, že vlastně teda opravdu ten rudý posuv, a to je důležité, a to si musíme prostě v hlavě teďka celý jakoby znova si nastavit, že prosím vás, rudý posuv nemá nic společného s expanzí vesmíru. Rudý posuv není důkazem expanze vesmíru, nějaké oddalování se galaxií. To je prostě fikce, kterou máme tak nějak zasunutou díky tomu, že si představujeme rudý posuv jako Dopplerův efekt. Ovšem v obecné relativitě víme, že Dopplerův efekt není rudý posuv. Takže je to věc času. Pokud my vidíme, že vzdálené galaxie mají rudý posuv, znamená to, že ve vzdálených galaxiích šel čas jinak než dneska. Jo, je to věc času. A ukáže se, když se to potom provede přesně v té obecné relativitě, tak se ukáže, že v obecné relativitě Lemaître odvozoval rudý posuv z expanze vesmíru, že to odvození je špatně. No, takže. Ale to tak bývá, to je normální. Když chceme k něčemu dojít, tak to matematické odvození tomu přizpůsobíme, aniž bychom byli dostatečně precizní a opatrní a udělá se tam snadno chyba. No a pokud to takhle, tu metriku změníme, no tak pak vysvětlíme další věci. Vysvětlíme i takzvané světelné křivky supernov. Světelná křivka, to je vlastně svítivost, závislost svítivosti na čase té supernovy. Supernova je exploze. To znamená, nejdřív nemáme žádnou svítivost, najednou vyběhne, vyskočí prostě svítivost do nějakého maxima. A pak se utlumí. A ten proces má nějakou typickou, charakteristickou trvání. Charakteristické trvání. A je to u těch supernov typu 1a, je to nějakých, řekněme, 60 dní. A protože ten proces je fyzikálně definován za velmi přesných, stejných podmínek, tak se považuje prostě to trvání za jakýsi etalon. Prostě ty světelné křivky by měly mít stejné trvání ve všech dobách vesmíru, za jakýkoliv podmínek.
A my zjišťujeme, že tomu tak není. Že, a to jsou právě tady, vidíme to červený a modrý. Modrý je pozorování supernov, které jsou v našem vesmíru, a červený ve vzdáleným s nějakým druhým posunem. A vidíme, že tam je rozdíl a že se systematicky to trvání mění v závislosti na druhém posunu. Takže to dokládá, že opravdu čas šel jinak v tom raném vesmíru. No a taky jsme schopni vysvětlit bez zavedení temné energie i to pozorování ty svítivosti supernov na vzdálenosti, a nepotřebujeme teda tu temnou energii. No, ale jak jsem řekl na začátku, když teďka řešíme ten problém gravitačních systémů v expandujícím vesmíru, tak my jsme tam použili tu Friedmanovu rovnici, tu Friedmanovu metriku, ano? My jsme použili, to je ta kombinovaná Friedmanová metrika, kterou se tady ukazoval, že kterou udělali ty dva pánové, Nordlinger a Petrosian, a tady máme to alfa, což je malý, a tady máme tu expanzní funkci u těch prostorových souřadnic, a nemáme ji tady. No a když to použijeme, tak dostaneme ty jejich vzorce vylepšené, že jo, modifikované nové rovnice, které ukazují, že teda by na základě téhle metriky by teda ty galaxie neměly růst. A měly by být stejné. Že jo. No a udělejme teda to též s touhletou malou změnou. Ano, že by vlastně vložíme teďka do té, uděláme zase kombinovanou metriku, ale teďka kombinujeme to Schwarzschildovo, linearizované Schwarzschildovo řešení s tou opravenou Friedmanovou metrikou. Takže vlastně uděláme jenom malinkou změnu v té metrice, ale mohli by se to parafrázovat, malý krok pro člověka, velký skok pro lidstvo. Malá změna v metrice a obrovské důsledky pro kosmologii. Proč? Protože dostane úplně jiný modifikovaný rovnice. Najednou je všechno jinak. Tady nebudeme mít nějaký přídavný člen, který je zanedbatelný. Všechno je úplně jinak, prosím vás. Já ty rovnice tady nepíšu, protože jsou složitější, ale ukazuju tady ty důsledky. Ano? Pokud budeme uvažovat zase hvězdu, která nám obíhá okolo centra té galaxie a budeme mít tedy v rovnováze gravitační a odstředivé síly, Pak nám ty hvězdy budou mít relativní rychlost, to V je rychlost, R je radiální, takže relativní rychlost bude mezi tím centrem galaxie a tou hvězdou bude nulová. To znamená, ta hvězda se nám od centra galaxie nebude vzdalovat. Ovšem, prosím vás, to je v tom expandujícím vesmíru. My víme, že když máme dvě tělesa v klidu, v expandujícím vesmíru, tak oni se nám vzdalují díky expanzi. A to tady zůstává. To znamená, že ty hvězdy, oni teda obíhají to centrum té galaxie, ale jejich rádius, jejich prostě poloměr, to běžný dráhy, se zvětšuje. A zvětšuje se přesně s expanzí vesmíru. Tady to vidíme. Ano? To znamená, ten poloměr, skutečný poloměr, nám roste s expanzní funkcí. Takže to je prostě úplně popření těch výsledků, které doposud jsme měli a kterým doposud jako věříme. Takže tady se ukazuje, a je to matematicky dokázané, že gravitační dráhy, ty orbity, expandují stejně jako galaxie, jako vesmír. Ano. Můžeme, pokud ty rovnice máme, tak můžeme udělat numerické modelování a můžeme zkusit vymodelovat, jak se bude vyvíjet spirální galaxie. Podívejme se, jak taková spirální galaxie vypadá. Tady máme obrázek, abychom si upřesnili vlastně, jak vypadá struktura takové galaxie. Vidíme, že tu v podstatě máme dvě oblasti, řekl bych vnitřní a vnější. Ano. Ta vnitřní, tady máme jádro a pak je tady přepážka, ano, to je galaktická přepážka.
A všimněme si, že ten charakter té galaxie, tady jsem udělal takovouhle jakoby hranici mezi těma dvěma oblastmi, že tady se mění ten charakter. Tady máme potom ty spirály, že? Ta spirální oblast. A tady je potom schéma, ano, takže máme tady jádro, máme tu přepážku a ta rotuje. A teďka s tím, že jsem řekl, že ty gravitační systémy se expandují, stejně jako ten vesmír, tak samozřejmě to jádro a ta přepážka expanduje. Ta příčka, ano, příčka. Takže máme, že nám vlastně takhle roste. A tady uvnitř je ta gravitace natolik silná, že ta příčka si zachovává svoji geometrii. Tady už ovšem v jisté vzdálenosti ubývá, ty tečné síly prostě už nejsou tak velký a už tam převládá jenom ta radiální síla a tudíž ta příčka už tady si tu geometrii nezachovává a vznikne vlastně tady jiný proces. Prostě nám tady, jak tady jde ten materiál, jak nám expanduje a vlastně je pumpován do této spirální oblasti, tak on se nám začne vlastně zpomalovat, začne nám to dělat takovýhle ohon. Protože ta oběžná rychlost je, jak jsme řekli, pomalejší, jo, ta příčka rotuje rychleji než potom ty vnější hvězdy, které jsou na té vnější straně s tou větší vzdáleností a postupně se začne jakoby zpomalovat. A vytváří nám potom takovýhle ohon a vytváří nám to spirální rameno. To je jenom schéma, ovšem samozřejmě se to dá napočítat a tady je potom opravdu udělaný rigorózní výpočet, kdy tady jsem nakreslil, co je tady schematický, je ta příčka a to jádro. A na začátku té simulace vlastně vycházíme, že existuje, je to v nějakém rudém posuv 11, před 9 miliardami let, existovala jenom ta příčka a to jádro. A ta příčka rotuje, natahuje se, ten materiál se tady odděluje, a ta simulace tady je simulací toho materiálu, co se provede, co se s ním stane. A opravdu nám vytvoří takovýhle ohon zakroucený a udělá nám to tu spirálu. To znamená, na začátku velikost té galaxie při těch 11, rudý posuv 11, bylo nějakých 5 kiloparsek. A jak nám ten materiál takhle se oddaluje díky expanzi vesmíru, tak nám ten materiál vlastně se dostane až do 60 kiloparsek. Takže krásně tady vidíme a vidíme ten nárůst té velikosti těch galaxií, stejně jako expanduje ten vesmír. Takže spirální ramena nejsou žádný hustotní vlny a nějaký stojatý vlny, takovýhle prostě nápady. Jsou to opravdu tělesa, nebo která jsou to zhluky, která skutečně synchronně tam se v tom prostoru pohybují. No, takže vyřešili jsme jeden problém. Vyřešili jsme problém s morfologií spirál. To bylo vlastně velké téma, velká hádanka. Ale my jsme tím vyřešili, prosím vás, i problém s těma rovnejma rotačníma křivkama. Uvědomme si to. Já jsem řekl, že ty hvězdy, vlastně ty rovnice zaručují, že sice hvězda obíhající okolo centra galaxie se zvětšuje se poloměr té její dráhy, ale její rychlost zůstává pořád stejná. Ta tečná rychlost je pořád stejná. Pokud je tečná rychlost pořád stejná, no tak to je přesně tohleto. Prostě my máme pořád stejnou tečnou rychlost. A vidíme to tady, tohle je ukázka z skutečného pozorování nějaké galaxie NGC 6503. A vlastně podívejme se, řekněme, že máme v nějakém čase máme tu hvězdu v téhle vzdálenosti, ano.
A ona se nám oddaluje, díky té expanzi, oddaluje od toho centra galaxie. Tady se ještě navyšuje teda ta její rychlost díky těm gravitačním silám uvnitř té vnitřní části té galaxie. Ovšem, jakmile překročí tu přepážku, překročí tu hranici, dostane se do té spirální oblasti, tak ona se otáčí a postupně se zvyšuje její poloměr a vzdálenost, teda potom vzdálenost od centra galaxie, což je tohle sto. A ona se nám bude takhle pohybovat a má pořád stejnou rychlost. Ona se nám bude pohybovat odsaď a takhle postupně až se. Takže jaký byl problém, když my jsme tvrdošíně na začátku, že jo, uvažovali, že nám ty rotační křivky musí mít tuhle ten ubývající charakter, tu Keplerovskou křivku. No problém je, tam bylo několik problémů. Za prvé, ta Keplerovská křivka je stacionární, ta pohyb se stacionární pohyb. Jak jsem ukázal, tohle v žádném případě není stacionární. Nám se to vyjí, že jo, prostě to je nestacionální ta orbitální dráha. Ale co je zajímavé, což může trošku nás zarazit, všimněme si, že vlastně pokud ta rychlost všech těchto hvězd v libovolné vzdálenosti, že ona, ta hvězda třeba je nejdřív tady a ona potom postupně se odděluje a postupně takhle jako se pohybuje po té spirále a zvětšuje svoji vzdálenost od galaxie, ale její rychlost zůstává. Co to znamená? Že ona zvětšuje svůj točivý moment. Jo? To je něco, co v té keplerovské mechanice my nejsme schopni jako překousnout. Protože tam, když máme třeba eliptické dráhy, třeba Země, tak máme, že Země je v afeliu, no, nebo periheliu. Že? Když je v periheliu, tak má jinou rychlost než v afeliu. Když je blízko Slunce, tak má velkou rychlost, a když je daleko, tak má malou rychlost. To je prostě princip Keplerových zákonů. Tady vidíme, že nám postupně, tím, že to nestacionární, postupně se nám narůstá ta vzdálenost, ale ta rychlost je vlastně pořád stejná. No a už jsem v podstatě u konce, takže bych shrnul závěry té přednášky. A zdůraznil bych, že vlastně opravdu všechny problémy, no velká část problémů současné kosmologii vznikla úplně na počátku, že používáme základní rovnice, kterou používáme chybně. A pokud ta se opraví, tak mnoho prostě problémů zmizí. A ještě jednou zdůrazňuji, rudý posuv v kosmologii nesouvisí s expanzí. Samozřejmě nakonec, kdyby to někdo mě vzal teďka za slovo, řekl dobře, rudý posuv je, jak říkám, je to efekt změny času. Natahuje se nám čas. Natahuje se nám čas i prostor. Kdyby se nám natahoval jenom čas a nenatahoval by se nám prostor, tak to zase nedává fyzikálně moc velký smysl. Protože proč by se nám měl natahovat čas ve statickém prostoru, že ve statickém vesmíru? To znamená, tam musí být oba ty efekty. A nakonec ukážu, že máme tady i důkaz, že ten prostor se natahuje. Ale rudý posuv je důkaz natahování času. Jo? Takže čas šel jinak. Čas šel jinak v raném vesmíru a čas šel jinak než dnes a půjde jinak zase v budoucnosti. A je to doloženo krásně na těch světelných křivkách. Samozřejmě, že kosmologové, tedy astronomové, o tom vědí a oni to normují. Samozřejmě tenhle ten efekt odstraňují, když řeší, analyzují křivky, tak odstraňují ten efekt v závislosti na rudém posuvu. Ale to jsou astronomové, kteří nerozumí relativitě a oni vlastně si neuvědomují, že vlastně dělají něco, co v těch jejich základních rovnicích není, protože jejich základní rovnicích si to nesmí dovolit.
Ve Friedmanově metrice si tohle nesmí dovolit, to tam není. Tam je čas, běží stejně a tohle to by si nesměli dovolit. Jo? Takže to je věc taková, že ta astronomie je složitá a každý rozumí svému a tím pádem intuitivně to dělají správně, ale ve skutečnosti ta metrika, která se používá dneska, tohle nedovoluje. Ta metrika správná to ovšem dovoluje, tak to má být. A vysvětluje to tedy i potom tu dneska tu ta nejlepší kalibrační metodu na expanzi vesmíru, což je určujeme tu svítivost, ubývání svítivost galaxií, těch standardních svíček v závislosti na rudým posuvu. A nepotřebujeme, pokud opravíme tu metriku, nepotřebujeme temnou energii. A nepotřebujeme temnou hmotu. Temná hmota je zase prostě, bylo to dětinský takový řešení něčeho, že tam vložíme hmotu, nehmotu, ona tam nikdy nebyla, nikdy jsme ji nebyli schopni měřit, ale my tam prostě tak strčíme, protože tomu nerozumíme. Ano, měli jsme chybný rovnice, tak tomu nerozumíme, tak jsme tam strčili. Takže temná hmota taky se automaticky odpadá. A vysvětlili jsme tím, že galaxie expandují, jo? Expandují stejně jako ten vesmír. A to je pozorování, to znamená, tahle teorie je ve shodě s pozorováním. Vysvětlili jsme formování spirálních ramen, spirálních galaxií. Zase to byla velká hádanka pro současnou astronomii. No a prosím vás ovšem, a to je třeba zdůraznit, já jsem mluvil o galaxiích, ale to plyne pro všechny systémy lokální gravitační. To plyne i pro naši sluneční soustavu. A to je věc, o které tady mnohokrát mluvila dlouhá léta, na tom pracuje profesor Michal Křížek, který se snaží přesvědčit poměrně tvrdými daty o tom, že prostě planetární soustava se zvětšuje. A stále prostě je tady taková nějaká nechuť to přijmout, nějaká rezistence a apatie prostě proti tomuhle tomu. Že jo? Takže to podporuje jasně i tu práci dlouholetou, na které pracuje Michal Křížek. A nepotřebujeme žádnou novou fyziku, nepotřebujeme měnit obecnou relativitu, nepotřebujeme měnit žádný nový zákony. Jo. Takže poučení. Nevěřme všem učebnicím a všemu, co se v učebnicích říká, i kdyby ty autoři byli seberenomovanější. Prostě lidi jsou chybují a prostě to se nám tam loudí. Je to teda hloupá chyba. Ale nakonec oni se odvolávají na nějakou práci, odvozený to tam není, no, takže tahle ta zavedená představa, ta prostě vezme za své, to je potřeba odhodit, striktně se toho zbavit. A teďka, jak je to tedy, co se nám mění a co se nám nemění, co nám expanduje? No tak, ten metr, jo, metrová tyč se nám neexpanduje, protože to není gravitační systém. Velikost metrový tyče není dána gravitací. Ovšem, samozřejmě... Ne, ta drží elektromagnetickýma silama. No, to není gravitací, že jo? Ta se roztahuje. Jo. Já si říkám taky, že roztahuje. To drží... Ne, neroztahuje se, to je chemie, to jsou úplně jiné síly. To jsou úplně jiné síly. No, potom máme tady vzdálenost teda mezi Sluncem a Zemí, mezi Zemí a Měsícem, což je téma, oblíbené téma. Michalovo, tak se zvětšuje, že jo, expandují. No, takže nakonec bych jenom krátce ještě se zamyslel nad tím, jak je to možné, že od začátku kosmologie, moderní kosmologie, my pracujeme s chybnými rovnicemi. Třeba ne. Já jsem tady ukázal, že ano. Není jiná možnost. Pak bychom popřeli všechna tahle měření a pozorování, které tady mám, a všechna sedí. A jak to, že už v roce 27 my od začátku popisujeme chybně ten efekt toho rudého posuvu. Jo? A to má svý důvody. Takový jednoduchý nakonec. Protože my si ten rudý posuv vždycky svazujeme s tím Dopplerovým efektem, prosím vás. Nakonec, když my měříme vzájemnou rychlost
V naší galaxii Slunce od jiných hvězd, jestli se k nám přibližují nebo vzdalují, tak to děláme tímhletím měřením a interpretujeme Dopplerů efekt. Takže když se nám vzdalují, tak měříme ten rudý posuv, když se k nám přibluží, tak je to modrý posuv. Ale prosím vás, tohle je něco jiného. Jo, a nebo když budeme mít Andromedu, která se k nám přibližuje, tak ano, tam máme modrý posuv. Je to jasný, v nějakém prostoru se nám ta tělesa přibližují. Ale to je úplně, prosím vás, něco jiného, když máme vesmír, to je statický, prostě když budeme mít dva body, které jsou v klidu. A teďka oni se nepohybují, ale ten vesmír, ten prostor mezi nimi expanduje. A my to prostě směšujeme, protože my si to neumíme představit. Takže my to přesměšujeme a řekneme, aha, máme dva body, mezi nimi se zvětšuje vzdálenost, tak je to totéž, jako když máme fixovaný prostor a vzdalují se nám ty galaxie. Takhle to prostě šmahem překroutíme, ale v té matematice to tak nejde. Když to uděláte matematicky správně, tak zjistíte, že to je úplně diametrálně něco jiného, že to nemůžeme udělat. A že změny v tomhletom, když se nám expanduje smír, to nemá vliv na čas. To se nakonec ukázalo v té metrice. Tam se vám musí změnit metrika. To znamená, metrika musí mít, časová metrika se musí měnit a potom teda budeme pozorovat druhý posuv. Takže my to máme intuitivně svázaný. Samozřejmě, že relativisti to vědí, že rudý posuv není Dopplerův efekt. My to tak intuitivně všichni, kdo do té relativity nevidí, tak si to takhle jako chápeme a tak si to směšujeme. Relativisti to vědí. Nicméně to tam mají zasunutý a jsou tak nějak to taky směšují. No. Takže je to ta neintuitivnost, že jo. Rozdělme tady tyhle ty dva případy, že máte fixovaný vesmír a teď se nám tam dvě galaxie oddalují, anebo máme dvě galaxie, které jsou v klidu. A vesmír nám expanduje a zvětšuje se nám prostor mezi tím. V klidu vůči čemu? Dobře, nechme tohleto na diskuzi. Takže je to neintuitivní a musí se to přesně, matematicky se to musí přesně odlišovat. A co je velmi, jaksi, to se nabízí. Jestliže my předem anticipujeme, že teda ten rudý posuv, a tak to měl ten Lemaître a všichni ostatní, anticipujeme, že to souvisí s tou expanzí, no tak když on potom použil tu obecnou relativitu a odvozoval, jestli opravdu to tak je, tak mu to vyšlo. No protože věděl, k čemu má dojít, že jo. A v každém odvození můžou být nějaká slabá místa, ale pokud vám vyjde správně ten váš výsledek, tak vy jste spokojený a už se do toho prostě dál nevrtáte, už to prostě dál neřešíte. To byl problém Lemaître. Měli to ovšem udělat ostatní, kteří to měli pečlivě přeodvodit a ukázat, že tam je chyba. Tam je chyba. Tam je prostě chyba, to je nediskutovatelný. Jo? Bez, když se udělá přesně toto odvození, tak prostě rudý posuv nedostanete, pokud nebudete měnit čas. No a pak je tam ještě jedna věc, prosím vás, na kterou vtipně upozornil geniální fyzik, nositel Nobelovy ceny za supratekutost, Lev Davidovič Landau, který kdysi řekl, že kosmologové často chybují, ale nikdy o sobě nepochybují. No. A tohle by měla být velká lekce pro kosmologii a astronomii, aby pro příště byli mnohem opatrnější a měli a byli pečlivější v těch svých vyvozováních. A závěrem si neodpustím takovou jízlivou poznámku a přání, aby se kosmologové a astronomové zbavili toho folkloru, že když jim něco nevychází, tak hned, že mění fyzikální zákony a hned si vymýšlejí nějaké nové substance, ať už je to temná hmota, temná energie, já nevím, který prostě temný síly. Kdyby tohle dělali ostatní fyzici ve svých oborech, že jakmile jim nevychází jejich výpočet s měřením, tak hned měnili fyzikální zákony anebo si vymýšleli nové substance, no tak ta fyzika se nám během chvilky zhroutí na hromádku jako domeček z karet. To prostě takhle nefunguje a tohle folkloru by se teda kosmologové měli velmi vyvarovat. A ty výsledky jsou částečně publikovány v těch článcích a jinak děkuju za pozornost.
Tak moc děkujeme. Já souhlasím s tím, že bychom neměli zavádět nové substance, třeba temnou antihmotu, že jo? Když máme hmotu, tak proč nemáme temnou antihmotu, že jo? Tak tady pan inženýr Dvořák. Pane doktore, já mám několik věcí. Ta první mě na to přivádí pan profesor Křížek svými přednáškami. A já to mám zafixováno, že hrdý posuv má tři složky. Dopplerovskou, kosmologickou a gravitační. Z vašeho výkladu jsem pochopil, že z těch tří složek, o kterých pan profesor Křížek píše ve svých článcích, se de facto dotýkáte toho kosmologického posuvu a vy ho transformujete na rudý posuv, který je funkcí změny času. Ano. Pochopil jsem přesně to dobře. Děkuji. A další věc mám. Je docela dobře možné, že civilizace dělá 100 let jednu chybu od roku 1922. Ale já si myslím, že nemusíme chodit ani 100 let do minulosti. Jo, a stačí se podívat na detekci gravitačních vln. To je rok 2015-2016 a znova se obracím na pana profesora Křížka, kdy ty hmotnosti těch černých děr, které jsou vypočteny z těch měření, vychází zřejmě podstatně vyšší, než by bylo při seriózním uplatnění rovnic a zase tam působí podle mě, pane profesore, ten rudý posuv. No, gravitační rudý posuv. Gravitační rudý posuv, to jsou vaše články. A tím pádem se od roku 2016 bude zase dělat chyba dalších 100 let, jo? Nebo 50, já nevím, jestli ta civilizace zmoudří, protože z toho se dělá statistika, těch měření je asi 100 řádově jako prověřených a jestli do té statistiky budou vstupovat ty hmotnosti špatně, tak závěry se budou dělat zase špatně. Takže to je tady tohle toto a ještě jednu záludnou otázku. To se váže k astronomickému kongresu, který byl před několika lety ve Vídni. A tam odezněla otázka, na kterou já jsem si vzpomněl. A já bych to řekl asi takhle. A kde ty galaxie berou tu energii pro tu rotaci? To je problém, který tam byl jako definován. Zřejmě do dneška není vyřešen, jo, ale kde se ta energie bere? Proč by měl platit zákon zachování energie? Já jsem žádný důkaz neviděl. Jo. Jako Pythagorovu větu umíme dokázat 200 způsoby, jo, zhruba. Ale že by někdo dokázal, že platí tady v reálném světě zákon zachování energie, to jsem teda neviděl. Jo. Jako samozřejmě newtonovská mechanika, Einsteinovy rovnice jsou udělané tak, že to platí úplně přesně, jako žádná chybička tam není. Jo. Ale takže můžeme podávat do patentového úřadu věci, neplatí teda... No a jestliže se rozpíná vesmír zrychleně, jak tvrdí kosmologický model, tak kde se bere ta energie na zrychlený rozpínání? To máš zadarmo. Popření zákona zachování energie přece bylo souviselo s objevením neutrína. Taky fyzici někteří házeli zákon zachování energie do stoupy přišel Pauli a řekne, tady je neutrino. A znovu se to... Já bych neházel tak jako ty zákony. To říkal tady Václav, že jako nebudeme jen tak měnit zákony, i když... Musíme k tomu mít velmi dobrý důvod. A to, i když je měníme, protože nová fyzika přestala platit, začala platit relativita, takže my v historii měníme. My neměníme zákony, my objevujeme nový zákony, respektive ty modely, které jsme použili, už neplatí a musíme je změnit. A já bych řekl ještě jednu věc. Já bych ještě si vzpomněl jednu věc. Pane doktore, pro vás myslím si, že ve prospěch vašeho tvrzení byste si měl prostudovat Ravelliho Řád času. Je to docela složitý studium. Já jsem to studoval asi tak 2 roky zpátky, ale podstata je v tom, prostě ve vesmíru neexistuje současnost. A obávám se té základní myšlenka, kterou jsem si vzpomněl, že to souvisí s tím, že vy vlastně říkáte, že ten rudý posuv kosmologický je závislý na změně času. Ale v jakém stažní soustavě přece změna času závisí
na vztažní soustavě. No. To nemůžu říct prostě čas se mění nebo to. Tak tamhle. A já bych ještě teda řekl, než se připraví další dotaz. Tady jsem zapomněl, ještě bych vám chtěl říct jednu poznámku k té expanzi toho vesmíru, že já jsem říkal teda ano, Rudý Posuv, nám říká něco, že se měnil čas. A teď jak je to teda s tou expanzí? Je tedy expanze nebo není? No ona je, vidíme to krásně na těch galaxiích právě, na těch spirálních. A co je vlastně expanze? Vidíme, že kdyby vesmír a galaxie neexpandovaly, no tak tady se nám točí to jádro tady, a nemůžou nám tady vznikat tyhle ty spirály. Ty spirály jsou nádherným dokladem toho, že se nám odděluje ten materiál od toho vnitřku, tady od toho jádra, a oni se roztahujou, ano. Takže tyhle ty obrázky a vídáme je, a když se na to podíváte tímhletím pohledem, tak to je ta nejkrásnější prostě demonstrace toho, že galaxie musí expandovat, ano. Se nám oddalujou ty spirální ramena. Já bych měl pár poznámek. Jednak, když to vezmu po pořadě, ten neexistence toho expanzního faktoru u toho Friedmanova řešení u času je vlastně daná tím, že se jedná o vlastní čas. Jo, tam se vlastně na ten graf, nebo to je jedno, se vypočítává nějaká expanze prostorová v čase. A jde o to, k jakému času to vsáhnout. Ten vlastní čas má tu výhodu, že když uděláme časový řez, tak je napříč celým vesmírem stejný. Jo, takže tam potom byla otázka, k čemu by se to vlastně vztahovalo, když by to nebylo k vlastnímu času. Ne, prosím vás, tohle je úplně mylný, naprosto. Vlastní čas, my nemůžeme plést vlastní čas do standardní metriky. To jako když jsme potom pletli z vlastní vzdálenosti, nebo ty, angličtině to proper distance, proper time, na vlastní vzdálenosti, ty skutečné vzdálenosti do té metriky, pak by nám neexpandoval vesmír. My to musíme striktně odlišovat. Dobře. Souřadnice, ano, je to otázka souřadnic. Souřadnice unášené, souřadnice vlastní. A to vlastní čas, unášený čas, vlastní vzdálenosti, unášené vzdálenosti. To je prostě zcela analogický a nemůžeme říkat, že pro čas to budeme dělat jinak, než pro prostor. Je to absolutně totéž. No, natahuje se nám čas, tak jako se nám natahuje vzdálenost. Je to ale, jde o to, co tam chceme vypočítat. Jestli chceme vypočítat vzdálenosti, jak se mění v čase, tak nějaký čas jít musíme, že jo? Ale my ho tam máme, máme tam vlastní čas, anebo máme unášený čas, no, takže, nebo souřadnicový čas. A musíme to dělat pečlivě. Potom druhá věc, jak tam jste mluvil o tom Dopplerově jevu, tak vlastně relativistický Dopplerův jev je změna, obsahuje změnu v čase, že jo? To je příčina Dopplerův jev, čili tam je o ten čas zde taky. Výborně, ale to máte naprosto pravdu, ale to jsou jiné rychlosti. Pozor, no, to jsou relativistické rychlosti. A my u expanze vesmíru máme zcela nerelativistické rychlosti. Jo? Ale mnoho řádů. Ve velkých vzdálenostech jsou už to rychlosti nejsou to právě v jakých vzdálenostech. Co? Ve vzdálenosti galaxie, všechny galaxie jsou v klidu vůči sobě, prosím vás. Jaký vzdálenosti? To je zase, pořád mluvíte o tom tež. Jo? Pořád to interpretujete, jako že se nám ty galaxie vzdalují. Oni jsou v klidu, prosím vás. To, že galaxie jsou v klidu, uči kosmologickému souřadnému systému. Uči kosmologickému souřadnému systému jsou v klidu. A ten systém, to je ten balón, že jo? Ten balón se nám nafukuje. Jestli můžu domluvit, že jsou galaxie vůči sobě v klidu, že mají teda vůči sobě nulové rychlosti, to právě tvrdí interpretace obecné teorie relativity, kde vlastně se říká, že se natahuje samotný jakoby prostor a tím pádem ty rychlosti jsou nulové, to znamená Dopplerový rychlost, Dopplerový rudý efekt nebo červený efekt je nulový. Jo? A přičítá se tomu, že se ten rudý posuv je způsoben tím, že se natahují vlastně vlnové délky. Jo? Což no to je právě, neříkám, ta chyba, no, že natahuje se nám vlnová délka. Jenže foton není, prosím vás, gumička, která má nějakou délku a vy ji teďka natahujete. Foton, vlnová délka je veličina, kterou odvozujeme od frekvence toho fotonu a od jeho rychlosti.
Ano, to jsou podstatné věci. Ta podstatná věc je frekvence a ne nějaká vlnová délka. Frekvence se nám může měnit jedině tehdy, když se nám bude měnit čas. To je všechno. Dobře, potom tam byla zmínka, že u té morfologie galaxií, že vlastně příčka rotuje rychleji, než, ale to nerotuje. Ne, jo. Pozor, ona ta rotuje jako úhlovou rychlostí stejnou, zatímco stejnou, ten no. Vnějšek zase... A vnější vlastně okraj té příčky, když jsme to tak vzali, rotuje ano. Stejnou i rychlostí ano. Klasickou, než jako jsou ty ramena. Ano. Navíc... Ano, to máte pravdu. Jenže tím, jak se to oddaluje, to tady taky vidíte. Tady vidíte, že tenhle ten materiál, který je přesně tady na té hranici, tak je tady. Ale on se začne oddalovat a ve chvíli, kdy se oddaluje, tak má vlastně ta oběžná vzdálenost je větší a začíná se tohle, to je relativní. To znamená, začíná se spožďovat za tímhletím. To je ten samý princip, který jsem ukázal, když jsem mluvil o tom takzvaném Windig problém, že o tom natáčení těch spirál, že jo, který... Tady. Ano. Tady vidíme, že prostě nám to začne, když mají stejnou tu oběžnou rychlost, tak oni se nám začnou potom spožďovat. To je přesně ten problém. Ale tady jsme dostali tenhle ten obrázek, protože ten prostor neexpandoval. Ve chvíli, kdy začne expandovat, oni tady vlastně se slíjou, že jo, v jedno, a oni se nám opravdu oddělí a budeme mít individuální se spirální ramena. Dobře, potom asi poslední věc. Bylo zmíněno, že se zvětšuje moment hybnosti, ano. Ale to by znamenalo, že vesmír není izotropní. Jo? A na kterou stranu není izotropní, nebo jakým způsobem není izotropní, to moc smysl nedává. Protože ty galaxie mají, ty spirální galaxie jsou náhodně orientované, takže v suma sumárum ten suma těch točivých momentů je pořád stejná. No já ještě k té věře Rubinovi, já vůbec nechápu, proč jako používala Keplerovy zákony na takovej objekt, jako je galaxie, jo? Protože Keplerovy zákony platí třeba tady v naší sluneční soustavě, kde je 99,9 od 0,8 nebo tak hmotnosti soustředěno ve Slunci, jo? Zatímco v galaxii to halo má zhruba jenom 10%, a navíc gravitační potenciál plochého disku je úplně jinačí než gravitační potenciál koule, jo. Prostě gravitační potenciál plochého disku, to má úplně jiný tvar. Co teda vlastně expanduje? Co expanduje, no tak jako neplex. Expandovat mohou jenom věci. No, vzdálenosti mezi těmi hvězdami expandují. Objektem. No, to je František. Tak jednak ještě k té věře Rubinové. Věra Rubinová nepočítala Keplerovy zákony. Věra Rubinová to měřila. Prostě ona měřila z interferometrie rotační křivky. To naměřila. Ne, tu čárkovanou. No, tak to ale nedělala ona, to se ví. No, ale ne Věra Rubinová. Věra Rubinová je prostě astronom, který tohle to udělal. Ale argumentovala tou křivkou. No, to argumentují všichni a to argumentuje i ten Misner, tak nemusíme jít za to, můžeme jít za Wheelerem a Thornem, Kippem Thornem, že jo. A je to daný, ovšem, to je jasný proč, jo? To jsem tady ukazoval, protože oni opravdu se odvodí, že ty modifikované rovnice vypadají takhle, ale že ten člen je zanedbatelný v této špatné metrice. Zeptám se takhle, existují práce, kde je zahrnuto měření, já nevím, asi 50 galaxií a ty rotační křivky jsou v určitým rozptilu, není to tam takový ten rovný úsek, je to strmější nebo méně strmější. Čím je způsobená ta odchylka jednotlivých spirálních galaxií? Že mají tu rotační křivku buď plošší, anebo strmější, nebo tak. Kdyby byl netroufám, tak by měl být všechny stejný. Netroufám spekulovat. Tam může být spousta efektů, že například jsou tam ty fúze, to není, ten vývoj všech galaxií není úplně čistě stejný, že jo. A ještě jeden moment. Kde se teda získává energie na to zvýšení toho rotačního momentu?
celkového rotačního momentu galaxie, když se teda... No, vzadujeme. My na to právě pohlížíme tímhletím způsobem, jakože máme fixovaný prostor a teď máme, co se vzdaluje a zvětšuje se ten rotační moment, ale to tak není. Ve skutečnosti se nám zvětšuje ten prostor a já bych mohl naopak argumentovat, že když by nám se zpomalovaly ty oběžné rychlosti, takže máme, že nám se nezachovává kinetická energie. Naopak, tenhle ten můj model ukazuje, že energie, kinetická energie těch hvězd se zachovává. To znamená, že rotační moment je věc, která jaksi je podružná, která v některých případech tady u nás jako funguje a tak dále, ale podstatnější je zákon zachování energie. A zákon zachování kinetické energie tady funguje právě, jo? Protože nám se expanzí vesmíru rychlost těch hvězd se zachovává. Zatímco standardní představa, prosím vás, je, a najdete to v kosmologických učebnicích, člověk se nad tím jako kroutí hlavou, že když se vesmír expanduje, takže všechny rychlosti se zpomalují a že ten vesmír zamrzává nějakým zvláštním způsobem. Takže to je úplně nesmysl. Prostě zákon zachování kinetické energie tady se zůstává. No dobře, tak zachovává se kinetická energie, ale když se vzdaluje vlastně ten objekt od gravitačního středu, tak narůstá potenciální energie. A to znamená, celková energie narůstá. Kinetická plus potenciální. Ne, jistě, že ne, protože to by bylo, kdybyste používali jenom systém, lokální systém, kde nic není. My teďka máme jiný problém. My máme systém, který je v expandujícím vesmíru, takže tam tenhle ten... Tuhle představu potenciální energie lokálního systému takhle jednoduše nemůžete aplikovat. Možná musíte brát v úvahu ten potenciál toho vesmíru, rozumíte? Vzdávám se. Ještě k těm gravitačním vlnám. Mně to vždycky bylo divný, že by jako byly teda ty hustotní vlny, tak hustotní jo, vlny, hustotní jo? Vlny jo, jo, jo. Že ta hvězda by padala teda do nějaký potenciálový jámy, která jako je navinutá tady na to rameno, ale tím pádem by měla obrovskou rychlost, tak by z toho musela zase vlítnout okamžitě, takže jaký vlny, mě tohle bylo vždycky jako divný, ty hustotní vlny. No, to je nikdy zvláštní, jsem tomu nevěřil. Nápad, tak tamhle se hlásí, tak dáme teďka tamhle, dostaneš Honzo ještě slovo, ale teď dáme ještě, vy jste nemluvil. No, z toho, co jste řekl, mě teda vyplývá, jako by se galaxie vlastně nejenom jako rozpínaly, ale přímo rozpadaly. Aspoň teda... Takhle jsem to já pochopil. A to považuji za nesmysl. Tak já nevím, ve vzdáleném vesmíru byly menší, kompaktnější, oni se vyvíjejí, že jo? Tam nebyly tak vyvinutý. No. Proto stále zůsta. Jo. Já nevím, co vám připadne, když jsem dělal to modelování tady. No, možná spíš jenom ten obrázek. No, tady. Pojďte, tady modelování, to vám připadne jako nesmysl? Já si myslím, že tohle je nejlepší obrázek, který kdy kdo dostal, kdo chce modelovat tu galaxie. Nikdo tohle nedostal, prosím vás. Tak řeknete, že to je nesmysl. No, ale to se roztočí za 10, prosím vás, máme tady 9 miliard let. A vidíme, že se nic nerozpadlo. Kolik byste chtěli mít těch miliard let? Nezapomeňte, že to tady musíte brát taky otázku stáří vesmíru, že a ten vesmír pulzuje. My nemáme žádný velký třes. Samozřejmě, že tohle to popírá i velký třes, že jo. To znamená, to tady jsme úplně v jiném prostoru a v jiném modelu kosmologickým. To znamená, ano, ono se na to zvětšuje, ale za nějaký čas to zase začne zmenšovat. To se bude cyklicky, zase to zmenší, zase to se bude rozpínat, roztahovat a to. Takže ono se to nerozpadne. No tak potom, jestli cyklický vesmír, tak možná, že s tím se ale něco. Od začátku je si třeba vyjasnit, co vlastně expanduje. Expandovat mohou jenom věci. My tady hovoříme třeba o expanzi prostoru, ale prostor je jenom relace mezi věcma. To není nějaká, když hovoříme o tom balónku někdy, kdy jsou tam na tom balónku ty tečky a nafukujeme ho, ale ten prostoročas, to není žádná blána. Tam jsou jenom hmotné věci a prostoročas jsou relace mezi těma věcma. Proto se ptám, Václave, co teda vlastně expanduje. Když začínám od začátku, tak si musím vyjasnit definice,
co je vlastně ta expanze. Pan doktor to tady říkal, kdyby expandovaly ty galaxie, no tak se nakonec rozpadnou. Čili co vlastně expanduje? Co to je expanze? Je to zvětšování teda objemu těch těles? Protože prostoročas těžko může expandovat, protože to není věc. To jenom vznikne, ta expanze toho prostoročasu jakoby vzniká jenom expanzí teda těch hmotných objektů. Já myslím, že... Ale já jenom, to je jedna věc, to už se tím jistě srovnáš s tímhletím, ale jedna věc je ještě ta, že pořád se tam uvádělo gravitační síla a odstředivá síla. Když obíhá těleso v gravitačním poli patřičnou rychlostí, tak je tam jenom dostředivá síla z hlediska inerciálního vztaženého soustavy. Kde by se tam ta odstředivá? Odstředivá síla je setrvačná síla a ta vzniká jedině ve vztaženém soustavě spojený s tím obíhajícím tělesem. Čili ta rovnost, která se tam dělá, je čistě jenom matematická, aby se to vypočítalo, ale jinak tam je jenom dostředivá gravitační síla. Akce a reakce, to jako nebereš. No, zákon akce... Akce, zákon akce a reakce beru. Reakce. No, zákon akce a reakce beru obíhající těleso a to těleso kolem mě to obíhá. Přece zákon a reakce působí... No to jsou dvě síly, které jsou opačně orientované. Ano, že? Ale působí na různá tělesa. No, tak já dám tady se. Zákon akce a reakce nepůsobí na jedno těleso, pro Boha. Tak já jenom bych k té expanzi, co teda expanduje. Samozřejmě expandují nám ty vzdálenosti, máš pravdu, máme dvě tělesa a nám vlastně se zvětšuje ta vzdálenost mezi těmi tělesy. Tady vidíme, že to znamená na začátku před těmi 9 miliardami let vypadala ta galaxie takhle a to potom tady nám začal ten materiál se dostal do té spirální oblasti a ten nám postupně takhle se oddaluje, zvětšuje se nám vzdálenost, oddaluje se nám od toho vnitřku galaxie, od té příčky a od toho. Takže zvětšují se nám vzdálenosti mezi těmi tělesy. Že? To je teda expanze vesmíru. Ale o čem já mluvím, je rozdíl... Mezi těma tělesama je gravitační síla, pole, elektromagnetické, gravitační a tak dále. Čili dvě tělesa, ano, my pořád hovoříme o dvou tělesech jako s nenulovou klidovou hmotností, teda objekty, ale uvnitř můžou být, čili že se zvětšuje vzdálenost, tam se, co se děje s těmi poli, které jsou mezi těmi tělesy? Změní, samozřejmě. Tak to jo. Tak tamhle samozřejmě. Tak, dobrý den, já jsem se chtěl zeptat na jednu takovou otázku. Já se dívám, že se tady hodně bavíme jako o té problematice té energie, ale nedíváme se na tu problematiku té informace. My se díváme vlastně na ten časoprostor jako na, řekněme, hmotný prvek, který působí nějakou expanzí a vznikají tam vlastně struktury, to znamená, že pokud bychom si to představili jako ten balónek, který by byl červený a já ho budu nafukovat, tak bude pořád všude červený, a nám tam vznikají samozřejmě poměrně složitý struktury, které souvisí s informací. Vůbec otázka, jestli vnímáte, že v tom počátku nějaká informace byla. A díváme se i na to, že nám vlastně vznikají takový jakoby singularity vysoký míry entropie, vlastně takový mozek, to je taková jako singularita entropická. Takže dotaz zní, jestli ta informace, která se vlastně nachází v té struktuře té galaxie, jestli byla, nebo jestli je čistě náhodná, nebo jestli platí nějaký zákon o zachování informace a na počátku, jestli informace byla. No, tak to je velmi těžká otázka, na kterou já si netroufám odpovědět, zákon zachování informace. Omlouvám se, ale to nejsem schopný. Tak poslední dotaz dáme. Protože informace to je úplně jiná kategorie. Tak Vašku, já mám jako poslední dotaz, tak první věc byla ta, že si nás jako dost znejistil, že o tom, že jsou dvě cesty, jedna temná hmota a druhá, že je mont. Pak si nás znejistil, že to prostě ani jedno, ani druhý, ale já chci jenom takovou drobnou poznámku, že pak si nám řekl, jak to vyřešit, ale de facto to tvoje řešení, nechci se dotknout, je taky modifikovaná gravitace.
Není, v žádném případě. Tak ale je to. Není to, ne, použiješ přesně Einsteinovy rovnice. Ale já vím. A ty do suneš metriku. Ale je to revize. To není modifikace. Dobře, tak ale nejsou to přímo Einsteinovy rovnice. To uznáš sám, že je to modifikace. Ne, to jsou přímo Einsteinovy rovnice. No ale dosadil si do nich závislost na čase. To přiznám. Ne, do vstupu, prosím tě. No dobře. Dobře, ne, já netvrdím, že... Ty popisuješ ten dobře, vesmír dobře, něčím, tak ano, nějakou metrikou. Parametry. Dobře, tak k tomu mám ještě ten můj problém, který jsem předeslal minule, že bohužel, jako si to i přiznal, že tím pádem je rychlost světla proměna. A Einstein jako měl takovou jako jednu z těch jako svých jako věd, že teda rychlost světla je stála. No jestli jako to bereš, jako že to je jako nějaká změna jeho myšlení, já nevím, jako jo. Děkuju za dotaz, výborný dotaz. Já jsem si to taky domníval, že Einstein si myslí, že rychlost světla je stála. No. Prosím tě, musím tě vyvést z omylu. Viděl jsem se potom, našel jsem jeho knize z roku, teďka nevím přesně, asi 1920, kde píše, prosím vás, nesmíme brát rychlost světla, kterou považujeme ve speciální relativitě jako konstantní, jako něco absolutního. Dobře. A že rychlost světla se může měnit, je dáno tím, a uvádí tam příklad, ohyb paprsku v gravitačním poli. Ohyb paprsku by nikdy nemohl být, kdyby rychlost světla pro ten paprsek byla pořád stejná. Ten paprsek musel být rovný. To je krásný důkaz toho, že v blízkosti hvězd máme rychlost světla jinou, a protože tam se deformuje čas a prostor, tím pádem máme i jinou rychlost světla v blízkosti černých děr a tak dále. Takže rychlost světla není stála a ani Einstein, byl jsem sám překvapený, ani Einstein to si to nemyslel. Dobře, děkuji Vašku. A poslední věc, která se týká i tady Michala, když si tam byl ten příklad s tím metrem, tak já osobně si myslím, že i ten metr se roztahuje, protože já naprosto souhlasím s tím, že expandujou i prostory v naší sluneční soustavě, tak pro Boha. Jo, a vždycky, když já jsem tohle ten argument říkal, tak mi ty oponenti říkali, no teď je to gravitačně vázaný. A teďka mi Michal na to, když jsem řekl, že se roztahuje metr, řekl, no tak oni jsou elektromagneticky vázaný. Takže zase je to takové, no dobře, ale když, ale poslouchejte, ale já jsem vždycky argumentoval, teda jako neargumentoval, řekl jsem, že nesouhlasím s tím, že prostě se neroztahuje jako lokálně prostor, že se roztahují jenom velký celky. A oni mi vždycky argumentovali, ale teď je to gravitačně vázaný. A teďka, když jsem řekl, že metr se roztahuje, teda jako já jsem proti tom zastáncem toho, teda ne, jako jestli mi to vyvrátíš. A teďka zase Michal, když jsem tohle řekl, tak říkal, teď je to elektromagneticky vázaný, ale elektromagnetický vázání mě vůbec nezajímá. Ty dva body se roztahují. Nebo jestli ne, tak neplatí zase to, co říkáš. Že rozumíš, že prostor a čas se roztahuje. Dobře, vysvětli mi to. Tak se roztahujeme i my teda. No, dělá, se ne, my se neroztahujeme. A sázíme ze spolu. Dobře, takže otázní, proč při elektromagnetické interakci se objekty neroztahují. Vysvětlete. Protože ta gravitace v té tyči je v podstatě nulová oproti elektromagnetickým silám. To znamená, ty elektromagnetické síly... Proti ta gravitace taky nulová, když jsme tady... Ale tam nejsou jiný síly, tam nejsou žádný jiný síly. Tam nejsou elektromagnetické. Tam není ta elektromagnetická. To znamená, ty nesmíš svět redukovat na gravitaci. To je nemalý náboj. Ještě mi Vašku vysvětli, že třeba galaxie nemá svůj náboj, že tam nejsou elektrony a fotony. Celkový náboj asi má minimální. To víte, že je nabitá. A Kerova, černá díra Kerova je taky nabitá. No. To je model černé, nabité černé díry, ale ještě nikdo neřekl, že opravdu taková je. Zdůrazněte to, že galaxie není nabitá, že nemá elektromagnetický pole. To mi neříkejte. No tak já ti to tady ukazuju. No,
tady je vidět, že není nabitá, že, teda, že to funguje a že jsem schopen s touhle teorií tu galaxii popsat. Teď to říká správně Honza. Prosím vás, když jsou atomy, tak ty jsou jak vázaný? No, elektromagneticky, no, elektromagneticky společně. Jsou jiný síly, aby byla za silný interakce. No a gravitace tam nemá žádnou roli. Tam nehraje roli. Tak já navrhuji to nechat do kuloáru. Poděkujeme. A až přijdeme domů prášky na spaní si vzít. Nějaký čaj, běžte se posílit.